Ne, to... Jako do těžky potlačíš, jo? Bych mohl mít štěstí a potkat Matěje, prosím. To. S tou červenou. No, jasný. S tím někdy jezdím a jo. Tak to. Tyhle to má zvuk. Takový dál se k nám do Chrudova nejezdí, jo. Nejezdí. Mám se brát, když jede kamion, který má rampu, vole. Jak jsem tě natáčel, tak toto. Je majáky se točil, když jsem rozvěcel. Jo. Na to mám prostě na ten pozdrav jakoby nastavený, aby to tady... Jo, jasný, jo. Jsi chtěl píšťalku do toho dát. Jo. Ale ty si plánuješ asi ještě hodně úprav, co? Jo, v létě to budu rozebírat a dělat rám, očistit od koruze. Jsi brdě. No teďka největší plán je zatím do tu zahrádku dostat domů. No jasný. Opískovat. Jo. Zingloval, dát ji na černo a dát ji nahoru na půdu. Pak do toho třeba, ne, třeba tu, od piva, ne, tu tam dám. Jo, bednu. Na lahváče. No, jasný. Teda, jestli mi ten popík půjde půl a sranost. No, mám tady trošku bordel, protože tady to není kam dát. No, jasný, jo. Mě mrzí. Mám tak krásně udělaný, a proto tady zazděl pěsma. Mě to někdy chtělo palutku, volám bych potřeboval, tady nemám multifunkci, nejma tady. Ježišmarja. Ale tak funguje všechno, takže to má. No. Nebude, jestli jsem dával takový ten bílej volant, ten abys? Já on tady byl právě. Aha. Ale ten majitel mi ho k tomu nechtěl dát. Ale on je tenhle skániacký volant, je úplně skvělej, takže asi si nechám normálně. Možná akorát spravím tu multifunkci někdy, ale taky na to nejezdí. No jasný, jo. Ježiš, počkej, to bylo tam. Počkej, kluk. No ahoj. Já budu za chviličku v Teplicích, já jsem se ještě stavil na té pumpě na Lounek, když co? No jasný, pak uvidíš fotky. Tak jo, zatím. Jasný. Jasně, no, dobrý. Jo, dobrý, tak do zítřka to nějak přežiju, dobrý. Tak jo, jasně, tak zatím, čau. Ahoj, čau. Dobrý, kontrola. Jestli jsem byl tady nepřevrátil. No, jasně. To je hustý, jak je vidět ten stín těch světel a toho lightboxu a majáku dole. Jo. Si to ani nikdy pořád nevšim, jak jsem tady vzadu. Jo, ještě je na ní hodně práce. Ale bude to bomba. No, bude to bomba. Sice jde, já nemám celou na měchách, mám vepředu péra, ale mě to nechají. Hmm. Je to takový drsný, že to něco přejedeš, ale... Jasný, jo. Hlavně, že je pěkná. To jo. To já jsem s tátou někdy, jsme neměli vytuměný kamion, ty brdě, vždycky obyčejný. Táta jezdí? Jezdil. Jezdil? Před rokem umřel. Je to někdo. Kolik mu bylo? Nedožitých 52. Ale jezdil 8 let s kamionem. Tyhle mladý kluk. Co se mu stalo? Rakovina. To je strašný. To ano. A vy se budeš stěhovat někam na teďka? No chtěl bych, no. A jako s mámou si se jednou nebo sám? Spíš asi sám. A jak to máš s tím jako s prací teda? Mě někde nechtějí, víš co, oni jakmile se dozvědějí, že já mám
takzvaný důchod z mládí, jo, tak mě jde nechci. Takže už je důchod takhle rovně. No. No, ale to je na hovno, není furt co dělat. No, jasný. Proto jsem se dal na to focení, veď. Ale to je super, já jsem fakt pěkný fotky, já taky teda rád fotím, ale no. Jenom telefonem, no. Ještě jsem se nedokopal, co musím někdy koupit foťák. Počkej na léto, hele. Co bude v letě? Jo, to máš fotky. Budu posílat svoji zrcadlovku do opravy, do Prahy. No. Takže já mám velkou zrcadlovku, ne? No, jasně. Vyšla už celkem na 11 000 a furt je rozbitá. Jistě, no, ale bych byl na straně. Je to nějaká čínská značka, takže jsem musel hledat dlouho servis, viď? No, jasně. Až mi na ní jako jeden kámoš poslal odkaz, viď? Jo, a pokud to kupuješ? To je z bazaru. Jo. Já taky takhle již jezdím, tak někdy něco někdy je vyfotím. No. Zase ne tak často, no. No, jasný. Jednou si ten foťák taky kupuješ. Já mám 6 foťáků doma. No, to jsem ty říkal. A proč tolik ty hudu? To je každý, jako jsou vždycky lepší nějaký, nebo... Dva jsou kvůli tomu, že jsem je měl už dřív. No. Jeden mám kvůli tomu, že má obrovský zoom, jo, s tím si přiblížím komíny, které jsou ode mě 30 km, jo. Tak si je přiblížím, jako kdybych u nich stál. No. Další je ta velká zrcadlovka. A pak mám takovýho malýho hajzlíka, který už máme hodně dlouho doma. No. Chci mít čím fotit, no. To je jasný, to je. Já mám štěstí, že vždycky nějaký rozbiju. Je, aha. Tak to, no. Tak proč jich nemít víc, veď? No, tak jasně, to chápu. To je škoda, že nejsme naložený, to by si vyfotil, jak z těch komínů se malý vím ještě. To vždycky, když to vemu do kopce a je to na to, ale tak to vždycky úplně. Tam není vidět za mnou. No, jasný. Já mám docela i strach jako jezdit s kamionem. Jak jako jezdit? Bojím se, já se bojím strašně výšek, víš. Jo, takhle, no já jsem teda se spíš bál couvání a toho, že jsi dlouhej, ale... No, ty vole, dneska jsem se protahoval, já jsem právě byl na té třetí pumpě, dobíjet to míto, tam mi to dobili teda. No. A on tam byl kluk, já jsem ti posílal fotku na Messenger, on stál se přede mnou s nákladňákem a on dělal pauzu. Aha. Takže on se jako rychle poskočil jenom a já jsem se kolem něj na milimetry musel protáhnout, kdybych to neměl takhle krátkou tu soupravu, jak tam neprojedu. Ty vole. Ještě bylo hodně, než je ukázat. Můj táta jednou zaparkoval ve Španělsku. No. Jo. Tak nějak tam ještě domlouval, že mu jako povolil někdo tam parkovat, jo. No. Ráno se probudil a slyšel, jak tam kolem něho furt chodí lidi, jo, jak tam furt něco rachotí. Yeah. No a roztáhnul záclonky, že jo, zjistil, že zaparkoval uprostřed blešího trhu. Ty krávo, víte, vyrostl bleší trh kolem něj, jako, jak vyjel. Normálně. To šlo vyjet, jo. No, ale kolem dokola byl bleší trh, ale. Tak to je ostrý teda. A tato prostě s tím kamionem, tím. Takže jsi jezdil s ním, když to šlo. No hodně, no, ale já mám problém s kolenem, víš. Jak jako? Já když hodně dlouho mám jako takhle pokrčenou nohu, tak mě začne bolet koleno. Jo, takhle. No, tak víc, jako jsme v Teplicích, tam tak já vím. Ne, jako to je třeba po stovkách kilometrů, víš co? Jo, tak to je. Ten to nikdy nechtěl, jako já jsem si to musel vždycky zdobit, teda my jsme to stáhnout museli zdobit sami, teda tohle auto jsem si vybral před sobě, jo. Teď ty věci, co mi tam chybí, dodělávám. No, jestli. Tento jako neměl nazdobený, on nechtěl nebo proč? Nesměl nebo? Já ani nevím, popravdě. Tak ho to nebralo zase, aby to bylo. No, asi tak nějak, no. Asi jak tam, vím, že tam chtěl myšel nějaký, no, ale... No, ty taky přemýšlím, že bych jim měl někam dát, ale když mám majáky, jak se mi to tam už vůbec, aby to nebylo přeplácaný, no. Jak mám ty v té matce, ty čtyři a tohle, tak to je takový ten skandinávský styl, víš co? No, jestli. A jak nelíbí se mi zase úplně, když to tam má někdo jedno za druhým a nějakou okovou, víš co, to se mi úplně zase nelíbí. No, když je to tak decentně. Jasný, jo. Sorry, vidíte. Jo, vysypěš. Nakonec jsem rád, že jsem ten kámoš, ne, protože to bychom tam museli zůstat. No, vidíš to, no, teď tě svezu do Teplic, se jsem to, jak se stajíš domů. Se budeme modlit, aby to ustáváno prázdné. Já jsem kolikrát stopal třeba i celou noc. Když jezdím s kámošem do Prahy, no. Tak
svině vysadí v Lubenci, to je vedle Podbořán, když jedeš jako od Prahy na Vary. No, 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 no. A on potom pokračuje na Vary a já musím potom 15 kiláků do Podbořán, viď? Jako, jo, nejdeš do pěšky, že? Jednou jsem to šel. Došel jsem asi 3 km před Podbořany a tam jsem si stopnul auto. Já jsem teda nikdy nestopoval, ani jsem žádného stopaře teda nebral. Oni několikrát tu silnici vypadali tak zvláštně, tak jsem se bál, aby mi něco neudělal. To ano. Dejde. Ale zase od těch Teplic byla je docela jako cesta, já si myslím, že bys si snad někoho chytil. A to je jako třeba někoho chytíš a on tě jako zastaví někde a ty tam zase chytíš někoho jiného nebo? No. A co lidi, jsou dobrý nebo? Jo, docela jo. Nebo mlčí, nebo co? Tak buď si povídáme, nebo mlčíme, nebo posloucháme rádio, vy. Tak podle toho, koho chytíš. No, jasně. Navíc já z mostu můžu jít vlakem, do Podbořan. No. Takže vlastně, když chytím někoho, kdo pojede... Do mostu. No. Sice bych tím vlakem nejel, ale... Proč ne? Protože my tam máme u nás v Podbořaně, máme vlak, co jezdí o 40 let v Německu. Jo. A to je strašný vrak. Jo, takhle. Čiže máš strach s tím. No, asi tak. To tam je snad Chánov, ty vole, tam vpravo. To tak vypadalo takový divný paneláky hnusný. Tak to vypadá jak Teplic. A Ústí nad Labem není nic jinýho. No, to není. Ježiši. Sklápička, vole. No, to je jebat. Makaulek, no. Já myslím, že je to Volvo, on to je Mercedes. Robur. A jaký máš nejročí auto? Kanču. No, tak to je jasný, víc. A z osobáku Škodovky. To jsi říkal, to já zase tyho Bavorák. No. Mně se Bavoráky tak líbí, ale jako... Já mám radši ty starý. Jo? Mám radši starý auto. Jako vždycky, když nějaký auto, jak spíš ty starý. Ty nemilost neříkají. Ta nová Scania je vevnitř, ta je jak Volkswagen, ty vole. Jsem v ní seděl, jsem v ní jel, ty vole, to už ani není nějak. Tam jedna přece projížděla, když jsem tam dělal fotky. Já jsem ji vyfotil. No já někdy, já jakoby znám ty, já v Chrášťanech do Scania jezdím na servis, víš. Jo. A já tam znám kluky, takže se tam kolikrát svezu s něčím různě. Mně vždycky říkají, ty jsi čisté, jdi to přeparkovat, ty vole. To je trůsná. To nevím. Ne, hele. Co tam máš? Kámoš tamhle jde dole. Kdo to je? Co má? Tamhle s tou cisternou. To znáš? Jo. Pane. No to už to hezky. A je to dobrý. A kdo to je? Tomáš Kříž. Jo, tak to ne to. A nebo co vozí, nebo tam? Potravinářská cisterna. Jo. Já tady ty dafy znám jako smíkaře. O. Tam od nás jezdí dva kluci s Míkem. O. To je od té samé firmy, kde dřív jezdí Vegas s tím černým dafem. Já ten daf parkuje vedle mě na parkušti právě. Ono tam má kluku, ono odkoupil a toho dafa já potkávám. Aha. Já znám, co s tím dafem dál jezdí. Jo. No, s Vegasem s tím se potkám málo. Tuhle nejezdím, má to akvili. Ty váš, jsem včera koukal na starý, jak on dával na skupinu ty starý fotky těch Scanií, viděl jsi to? Jo, koukal jsem. No tak já jsem taky koukal, co jsem našel za fotku, jak ti ukážu. Já jsem viděl tu Scanii odkud. Ty krávo. Tohle jsme, to s tímhle jsme jednu fotku jezdili. Tak to je luxusní teda jako. No, to už to je stará Elková, no. Jo. No. Mám teda svůj jinakčí, ale. Hele, tady jsem na fotce, já jako malý špudník. Taky už jsme státu jezdili. Ty brdi. Já mám úplně skvělou práci. Já jezdím furt na jedno místo, tam si naložím, pak to zase doma vyložím a takhle popěr. Jsem chtěl jít v sobotu. No. Jsem se ráno probudil, jsem se voblí, jsem ho dostal žaluzie a tam všude námrznu to na sněž. Já říkám, no, tak asi se na to vysedu, nebudu dělat zbytečný problémy si. Až dneska. Tak, na to bych se vysral taky, jo. Ale víš co, kdyby bylo pondělí, tak se jede, to je prostě, ale tam to měla být fůra navíc a tak jsem řekl,
takže si ji otočím příští týden. No jasně. No ale ty blbý, nikdy se mnou nikdo nikam nejede, protože já vždycky přespávám a není to druhá postel, takže nechci. No jasně. Nějakou kamarádku, ne.